Dámy a pánové, říká se, že jako by se mělo udělat místo mladým. My jsme se snažili v kapele místo mladým uvolnit už dávno. Před mnoha lety byl jistý malý Robert Papoušek, byl mu 4,5 roku a přál si stát se šlapeťákem. Byla větší vendulka, příhodová, ta s náma taky ráda zpívala. Tak se pojďte podívat, jak po letech vypadají. Robert je statný mladý muž, už jste ho viděli. Vendulku taky, já musím říct, že jsem slíbil, že neprásknu našeho kamaráda Převoda Prokopa, který říkal, hele kluci, jste si všimli, jak ta holka krásně dejchá? Vendula Robert a já mám holku od kolku. Ale člověk není na světě živ jen od chleba. No někdy je mu taky kus masa potřeba. Proto jsem se jásku jednou nastrojil a pod odkolku holku sobě nakrojil. Já mám holku od kolku, ta má oči jako šmolku, je to holka vzdělaná a je na mě dělaná. Ve dne spí a večer vstává, v noci těsto zadělává, zadělává, akorát to proto jí mám rád. Jedenkrát jsem hledala celou hodinu řezníka, kde mohla bych koupit koninu. Pak jsem našla krámek pana Karabce, tam namluvila jsem si čupr chlapce. Já mám chlapce od Karabce, ten mi nosí pusty v kapse, oči ty má jako tůň, miluje mě jako kůň. Klub se řechtá, když je vrážina, Jacka Gerky poráží, když se ke mně nanese. Tělo má jako 2,0. No my se k sobě vyneme jak nič na špulku. Když mě rozehraje v těle každej nerv, no hned se do ní pustím jako moučej červ. Já mám holku od kolku, ta má oči jako šmolku, je to holka vzdělaná a je na mě dělaná. Ve dne spí a večer vstává, v noci těsto zadělává, zadělává, akorát proto jí mám rád. Večer vstává, v noci těsto zadělává, zadělává, akorát to pro.